videa, tentokrát je to video z ochutnávek. Tohle je ochutnávka z Německa. Počkat, tohle není ochutnávka z Německa. Tak co tady dělám? Ne, teď vážně, je to ochutnávka z Ameriky. Takže nejprve bych začal Doritama, jsou to takové brambůrky, dalo by se říct. A viděl jsem je v filmu, tak bych je teďka chtěl ochutnat. Tyto brambůrky chutnají po sýru a jsou dost křupavý, pokud bych to měl porovnat s našima brambůrkama, tak tyhle jsou trošku víc křupavější. Dala jsem si vybrat Fantu. Takhle to vypadá. Chutná to po hroznách, je to docela dost sladký, no ale asi je to horší než naše normální Fanta. Dále jsem si vybral Snyder's jalapeno. Takhle to vypadá. Je to docela dost pálivý, chutná to po paprikách. Teďka vám ukážu mini donuts. Tady by to mělo být takový hodně sladký. No, je to takový docela sladký, chutná to dobře. A já bych vám to asi doporučil. Dále se podíváme na pendreky. Máme tu višeň, jahoda, jablko, banán. Vybírám si banán, protože mám rád banány. To se docela těžko otevírá, se to úplně lepí. No, trošku se mi to lepí na zuby. Trošku hodně. No, ale jestli chcete, tak to můžete něco ochutnat. Teďka tady mám nějaký bonbony Red Hot. Ježiš, tam je. To je docela tvrdý, oni se musí kousat. Ale chutná to po skořici. Ale hrozně to chutná po skořici, to je úplně taková skořice, to je skořicový bonbon. No a jestli chcete, tak to ochutnejte. To je úplná skořice. Pálivá skořice. Teď tu máme Nerds Rainbow, ano. Na obalu jsou takový slimáky. Ježiši, máme zase, no. Jsou tu takovýhle maličký bonbony. Chutná to kyselé a takový ovocný to je. Takže doporučuji vyzkoušet. Boston Bacon Beats. Nějak velký bonbon. Musíte to rozkousnout a až to rozkousnete, tak to chutná jako oříšky, tak pokud někomu chutnají oříšky, tak klidně ať si to koupí. Teď tu máme Gop 100 prd, teda Gop 100 prd. Šimanek. To je něco jako lentilky barevný. To je takový víc kulatý než placatý.
Zase ovocná příchuť, takový skytosky to jsou, akorát kulatý. Mně to osobně chutná. A teď tu máme zlatý hřeb videa, Marshmallow Fluff. Na toho jsem se celou dobu těšil. To je taková... To je hrozně sladký. To je dobrý. Tady si to můžete dát na chleba prý, nebo na nějaký toast. Tyjo, a já bych si to dal i na wafle, kdybychom měli, tyjo. Víte, jak by to bylo dobrý? Čau! Takže doufám, že se vám moje video líbilo, zanechte like, když tak dejte odběr, popřípadě sdílejte svým kámošům a zatím čau!